Toto je Zarokova zahrada, kde nic není takové, jako se zprvu zdá. Chceš-li opustit toto bludiště, musíš nejprve vyhledat toho, kterému říkají hádankář. Zdravím tě, Sire Fortescue. Mé jméno je Hádankář. Jsem pánem hádanek a toto bludiště je mé panství. Můžeš odejít, ale ne dříve, než zodpovíš 4 hádanky. Úkoly tak ďábelsky obtížné, tak neuvěřitelně matoucí, že je dosud nikdo nevyřešil. A teď zkus mou první hádanku. I když je nikdo nepřinese, v noci se objeví. I když je neukradli, ve dne jsou pryč. Přeji rytíři, ale má hádanka o hvězdách byla všechno jen neobtížná. Vždy začínám rád těmi jednoduchými. Až se vrátíš, uvidíš, že můj příští úkol bude mnohem zapeklitější. Žiju proto, abych slyšel smích. Žiju pro své publikum. Bez toho jsem nic. Ukaž Šaškovi, že ti není lhostejný, a obklub ho úsměvy. Spěchej s návratem, rytíři, neboť chci vidět zoufalství ve tvé tváři, až uslyšíš mou příští tajemnou hádanku. Tvář jako strom a
hlas jako hrom. Leč všichni slyší, když uvidím myši. Střihl jsi, jak jsem blafoval. Předstíral jsem, že ta hádanka je těžká, ale ve skutečnosti to samozřejmě byl slon. Tentokrát tě ale skoro lituji. Odpověď na další mou mučivou záhadu zůstala skryta i těm nejbystřejším mozkům celé jedné generace. Pojď se. Snesu se s hvězdou i měsícem, se sluncem ani omylem. Pochodní světlo mne zapudí, jen co ho uvidím, vyběhnu ven.
jsem tu hádanku o temnotě vymýšlel tak dlouho. Tedy dobrá. Ač je to doslova skandální, můj nezměrný intelekt nepokořil tvůj rozkládající se mozek. Okamžitě se vrať a předám ti tvou odměnu. Jak nejsi chytrý, co? Prosím, sire chytráku, uděluji ti volný průchod mým bludištěm. Najdi si vlastní cestu ven. Zpět, jako nějaké nadpřirozené jojo. Možná ti pán stíží hledání těch kouzelných stojánků na vajíčka. Ah.
No, pane Fortiské, chci s váma mluvit. Jestli je ten Zorak taková zlá, jak to, že vy jste zpátky? Proč se všech lidí srovna vy, Fortiské? Měli to být já, Blood Monad. Štípač Lebek, když jsem žil. Kam jsem šel, tam byla hromada mrtvol. Vy strafíte nejvíc času na střídání stráží a hraním kriketu s králem. Stejně k vám půjčím svoju sekeru. Machněte s ňou, rubněte ju do dálky, bo po krví žízni stejně jak já. Napíš se pořádně démonské krve, krasavica moja. Yeah!